Česká Lípa má za sebou zrovna vítězný zápas v domácím, respektive v derby, v domácím zápase, kde vyhrála proti Liberci 3-2. Jedním z osobností tohoto zápasu byl Milan Tichý. Milane, co nám řekneš k zápasu? Tak my jsme hráli dobře, řekněme, první třetinu. Od druhé třetiny nás srazili nějaké vyloučení a hrozná pasivita, která pak plynula z toho, že jsme byli z těch vyloučení unavený a můžeme být sakra rádi za ty tři body, protože jsme si je asi dneska nezasloužili, určitě ne všechny. Milane, jsou to první tři body v této sezóně, třetí utkání, tak jak důležitý byly? Byly důležitý hrozně, protože po těch prvních dvou kolech my jsme udělali nějaké změny v sestavě, protože to nefungovalo. A potřebovali jsme se určitě zvednout a kdy jindy než v derby, navíc Liberec je tým, který se pohybuje ve stejných vodách jako my, takže potřebujeme sbírat body právě s takovýma soupeřema jako je Liberec. Milane, teď k tobě osobně, ty jsi byl pozván na soustředění, respektive na reprezentační utkání do Polska, kde jsi dokonce byl vyhlášen nejlepším hráčem zápasu. Pověz nám něco o tomhle, to je zkušenosti reprezentační. Tak bylo to moc pěkný, jsem za to samozřejmě rád. Na tom Polish Open jsme odehráli tři zápasy, já jsem si zahrál teda jenom ten jeden proti Polsku, s tím, že Polsko je samozřejmě soupeř, který je na úrovni, dejme tomu, první ligy naší, takže jsme vyhráli 10-0 a mně se podařilo dát i gól a ta cena pro nejlepšího hráče, tak to už byla taková třešnička na dortu. No. Milane, přeju ti jenom to nejlepší do reprezentačního života dál. Díky. Trenéra domácích, jednoho spolu z trenérů domácích, Jiřího Stožického. Jiří, dnes jste vyhráli nad Libercem v domácím derby 3-2. Jak důležité utkání to bylo a jak důležité byly tyhle tři body? Pro nás to byly hodně důležité tři body. Máme los, že hrajeme hodně zápasů doma, takže potřebujeme za první polovinu zahrát co nejvíc bodů a s Libercem se hraje vždycky o 6, takže to bylo hodně důležité. Tohle utkání skončilo 3-2. Jak vyhecovaný a jak z pohledu trenérů to vlastně vidíš? Proč jsme vyhráli? No, my jsme měli dneska po té době právní vstup do zápasu, byli jsme 3-0. Ve druhé třetině jsme se dostali do tlaku, že jsme se nechali hodně vylučovat, tak jsme viděli, že jsme nebyli v tempu. A ve čtvrté třetině, kdyby jsme proměnili nějaký break, tak mohlo být rozhodnout dřív. Ale dneska jsme hlavně vyhráli, že jsme se zlepšili dozadu a výborně zakrál Honza Dvořák. Okay. Díky moc a přeju jen to nejlepší do další sezony. Díky.